Ve čtvrtek 1. února se na benáteckém zimním stadionu hrálo očekávané derby mezi hokejisty HC SOH a Autoškody Mladá Boleslav. Postavení v tabulce nahrávalo domácím hráčům, ale derby má své zákonitosti, což se potvrdilo i v tomto duelu. Ještě před úvodním hazováním jsme k mikrofonu pozvali trenéry Luďka Škalouda a Bohumila Bartoně. S čím do zápasu vstupují hokejisté Autoškody, to už je otázka pro trenéra Luďka Škalouda. Vstupujeme s odhodláním získat dva body. Postrádáte někoho v základní sestavě? Postrádáme Sbírala ze základní sestavy, který je zraněn, má ruku v sádře, proto nemůže hrát, a Růlce, který dohrával poslední utkání, ten má pracovní povinnosti. Kdo chybí v sestavě Benátek? V sestavě Benátek chybí v podstatě čtyři hráči. Zraněný Rudzán, dále Petr Kurzweil, který je mimo na celý týden, a z hráčů, kteří nám pomáhají z Písku, chybí Švihálek, který je naším hráčem pro zranění z utkání s Chomutová, a chybí i Blažek, který byl na toto utkání uvolněn, ale zdravotní absence je taková prostě, že nemůže nastoupit. S čím budete spokojen po 60 minutách hry? Já bych byl spokojený s tím výsledkem, který tady byl loni, to znamená s remízou. I když vím, že ta situace tady pro mýho kolegu je trošku složitější, že oni by potřebovali vyhrát, ale já bych byl strašně spokojený s bodem. Troufnete si tipnout před zápasem? Netroufnu. Já jsem viděl poslední zápas Boleslavy, kdy se hrála nešťastné utkání z 5-1, prokázala, že má dostatek morální síly, stála na 5-4. Potom trošku podivný verdikt rozhodčího, myslím, je zastavil, jinak i když moc hrál dobře dvě třetiny, tak se domnívám, že Boleslav tam prokázala, že jde herně nahoru. A trošku mám obavu o výsledek, protože v našem družstvu v té třetí řadě hrají mladí hráči, kteří nemají zatím ligové zkušenosti. Uvidíme, jak to zvládnou, to utkání. Pro mě to není žádné gesto, je Autoškoda i za této situace favorita. Před začátkem utkání ukazoval teploměr minus 2 stupně. Přesto si cestu do hlediště našlo více jak 1000 diváků. Viděli zajímavé a rušné utkání a nakonec zasloužené vítězství mladoboleslavské Autoškody hrající v zelených dresech. V úvodu zápasu střely Beznosky i Kunce skončily v lapačce boleslavského Poláčka a tak udeřilo na druhé straně. Nováková lehká střela překvapila domácího Maříka. Až do 12. minuty se hosté radovali z vedení, ale když dostal z brankové čáry skóroval, bylo vyrovnáno. O 3 minuty později Čížek po zajíčkové asistenci z bezprostřední blízkosti prostřelil Poláčka a domácí šli do vedení. Už po 4 minutách druhé třetiny dorážel Beznoska na 3-1, ale ze strany domácích to na dlouhou dobu bylo vše. Autoškoda převzala iniciativu a brzy otočila skóre. Trestné střílení po faulu Mansfelda proměnil Hýka. Najman dělovkou z bezprostřední blízkosti srovnal a Pažout o pár vteřin později upravil na 3-4. Mladá Boleslav tak za 4 minuty vstřelila 3 branky a nešťastného Maříka střídal v domácí svatyni Sekera. Ten lovil puk ze sítě po střele Kejmara. Domácí se ke slovu dostali opět až závěru třetiny, když banírovou střelu tečoval do sítě Poláčka bez noska. O přestávce trenér Bohumil Bartoň udělil rady svým svěřencům. Jsme měli utkání ve svých rukách a prostě postavíme soupeře na nohy. Ten prostě na tom byl velice psychicky špatně. No. Samozřejmě, že to trestní cílení Olympická musel, jo, ale zase prostě po naší chybě. Na 3-3 zase právě naše chyba. My teď tu minutu přežijeme a začneme zhodová hrát na doraz, je to 20 minut, stojí to za to. My se těmhle přerušeníma prostě dostaneme z hry. Hráči jsou studený v té třetí léně a my pak těžko chytáme tempo. To nám rozbije celou koncepci. Uvědomme si, že každá rána na bránu tady je velkým nebezpečím. Když se podívejte na četnost střelby, my pětkrát, oni čtyřikrát. Především na obranu spolehali oba celky v úvodu závěrečné třetiny. Až Novák ve 49. minutě uvolnil Hiku a Sekera byl bezmocný. Boleslavští byli v této fázi lepším celkem, vypracovali si řadu šancí, ale z gólu se radovali již jen po střele Štěpánka.
Naději domácím hokejistům vykřesal v závěru Matsura, ale na zvrat bylo pozdě. HCS UH Benátky Autoškoda 5-7, po třetinách 2-1, 2-4 a 1-2. O zhodnocení utkání jsme požádali jednoho z trenérů Autoškody Jiřího Slabého. Utkání začalo z naší strany dosti nervózně, i když měli jsme štěstí, dali jsme lacinou branku, ale místo toho, aby jsme šli do dalšího tlaku, tak jsme vyrobili spoustu hrubých chyb a nakonec jsme třetinu prohráli a byla z naší strany velice křečovitá, nervózní, vyplývalo to z důležitosti tohoto utkání. Co byste odpověděl lidem, kteří soudí, že utkání bylo koupené? No, co bych jim odpověděl? Těžko se na to odpovídá, ale v každém případě, kdo se na to utkání díval, musel vidět z naší strany vůli a bojovnost kluků a to prostě, a myslím si, že to ani nepatří ke sportovní etice. Jako je to možná špatné vysvětlení, ale v žádném případě to utkání koupený nebylo. Naproti tomu domácí lodivod Bohumil Bartoň byl z výsledku poněkud zklamán. Podle jeho slov to nebyl první zápas v poslední době, kdy se utkání odehrávalo v režii benáteckých, ale hrubé chyby v obraně postavily soupeře na nohy.